Přátelé, mě se stala nedávno taková věc. Uvařil jsem si doma večeři, odnesl jsem si do obejváku a zrovna jsem tam měl zaplou televizi. Byl tam nalezený kanál televize Nova a zrovna tam probíhaly televizní noviny. A já jsem se na to díval, jsem mu to jedl. Díval jsem se, jedl 15 minut pryč, žádná informace, tak jsem jedl. Jel jsem dál, 30 minut pryč, právě končil, nic jsem se nedozvěděl, už jsem měl dojedýno. A druhý den už jsem cíleně si sednul k tím zprávám, zase k tím televizním novinám, ale to už jsem měl tušku a papír a začal jsem si dělat poznámky. A já jsem si je potom dělal dlouhodobě, docela dost dlouhodobě, prakticky takřka rok. A zjistil jsem, přátelé, že ty zprávy, aby se na to mohlo dívat dostatečná masa prostě těch lidí a nic se přesto nedozvěděli, tak ty zprávy musí dodržovat takovou zvláštní žurnalisticko-matematickou bulvárně fyzikální takovou zkratku, která zní poměrně složitě, nicméně já vám ji přečtu, tamhle madam asi pravděpodobně je trošku žurnalista, takže už ví, o čem chci mluvit. ESBZSSIT. Pojďme si rovnou rozklíčovat, o co jde. Takže E, jo, Ečko, extrémní počasí. To by mělo zaznít v každých zprávách nějaký extrém počasí, který se stal. S, situace na horách s přihlédnutím ke stavu vlekařů. Jo, já nevím, jiný podnikání jsem neslyšel, že by si vydobilo takovýhle privilegium, že by v každých zprávách nás informovali, že vleky už jedou, že už pojedou, anebo že je za chvilku zastaví, tak rychle tam jeďte a pojezděte si ještě, jo. Pojďme dál. B. Bezdomovci. Kratičká zprávička o bezdomovcích. Můžeme rovnou dál. Z. A to je zhruba uprostřed těch zpráv a Z-ko je nesmírně důležité, přátelé. To jsou zprávy z Vidlákova. Je důležitý, aby v těch zprávách zazněla zpráva z nějaký řiti, jo. Protože i tam se na to dívají lidi. A pro ty lidi, kteří se tam na to dívají, na ty zprávy, je strašně důležitý, aby věděli, že když se u nich v řiti bude hovno dít, že tam televize přijede a natočí o tom reportáž. Potom je tady S a to je smogová situace na Třinecku. Je hrozně důležitý, aby nás denně informovali, jak je to na Třinecku se vzduchem, což pro mě v Budějovicích je informace úplně na nic, jo. Ale bej to tam musí v těch zprávách, jo. S, senior v nesnázích. V každých těch zprávě máme nějaká zpráva o nějakém seniorovi, pokud možno v nesnázích, protože to člověka vždycky pobaví. Potom je tam I, v té zkratce I, to je interní informace, prosím vás. Mělo by tam zaznít, že televize Nova vyměnila ředitele, nebo že mají novýho dramaturga, nebo můžou nám říct, kolik zrovna bylo nově, nebo bude nově let. Jo? A nakonec T, a to je nejdůležitější, a to by mělo být nejen v každých televizních novinách, ale u každé reportáže, u každé zprávy. Více na TNCZ. A ty zprávy, přátelé, nejen, že prostě jaksi zachovávají tuhletu neustálou zkratku každý den, oni se nám mění a poměrně zásadně, a to s ohledem na roční období. Hezký večer, vážení a milí televizní diváci. Je zima a extrémně mrzne. Jo, máme hned Ečko. Na horách je sníh, lidi tam lyžujou a vlekaři si pochvalujou vydařenou sezónu. Bezdomovcům ve městech je zima a mrznou. V Hamrech, no, jdeme do Vidlákova, v Hamrech proběhl maškarní průvod. 90-letý senior se vožral a málem zmrznul, když usnul v závěji. Já vás upozorňuji, že to je skutečná zpráva, že si z toho nedělám legraci. Ano, opravdu jsem viděl o chlapovi tam reportáž, který se prostě v hospodě naslopal cestou domů, to položil do sněhu, pak se zbudil, došel domů. Nic se mu nestalo, ale vypovídali k tomu dva sousedi, záchranář, který byl připravený, že zasáhne, a pilot vrtulníku, který čekalo podál, jo? Potom upozornění, že na Třinecku se výrazně zhoršila smogová situace a lidé se tam pomalu, ale jistě dusí. Potom upoutávka na to, že Nova bude slavit 18 let od svého vzniku. Ke všemu najdete v zimě víc na TNCZ. Tak a pojďme rovnou na jaro. I přesto, že je extrémní jaro, už dávno nemrzne. Na horách, jo, jdeme nahoru, na horách je někde ještě sníh a někde už ne. Tam, kde ještě je, lidé lyžují a vlekaři si pochvalují prodlouženou sezónu. Přesto, že řady bezdomovců notně zdecimoval mráz, jejich stavy se pomalu vrací k normálu.
Já to zase do Vidlákova, jo. V Hamrech se chystají na velikonoční průvod. 80letá babička přecházela po přechodu pro chodce a málem je srazil kamion, který tu hodinu potom projížděl. Upozornění na velmi prudce zhoršenou smogovou situaci na Třinecku. Pak upoutávka na hlas Československa a připomenutí toho, že v zimě bylo nově 18 let. Ke všemu najdete víc na TN.cz. A léto. Léto už je v plném proudu a teploty nám extrémně stoupají nahoru. I ten poslední sníh z hor už zmizel a vůbec nikde nikdo neližuje. V Lékaři se však už pilně připravují na novou sezonu a doufají, že bude stejně vydařená jako ta minulá. Bezdomovcům je vedro. V Hamrech se sešlo vedení města a projednalo plán průvodu do roku 2035. 75letý pan Sádek chytil rybu a cestou domů našel hříbek. Potom velmi důležitý apel na zhoršenou smogovou letní situaci na Třinecku. Pak připomenutí toho, že v zimě bylo nově 18 let a podle jejich analytiků rok na to jí bude 19. Ke všemu víc na TN.cz. A je tu podzim. Teploty se ještě drží kolem extrémních 15 stupňů a nikde nemrzne. Meteorologové však už varují, že koncem ledna by mohlo. Zároveň nám slibují, že letos budou 100% bílé Vánoce. Ale možná, že taky ne. Protože je to závislé na mnoha aspektech, zejména pak na počasí. I přesto, že na horách ještě nikde není žádný sníh a nikde nikdo neližuje, v Lékaři už hlásí plnou připravenost na novou sezónu. V letě značně modernizovali a tak, ať se nikdo nediví, že bude všechno o 50% dražší. Bezdomovci, kteří si v létě stěžovali na vedro, teď naříkají na déšť. A protože jsou navlhlí, smrdí víc než v létě. Městský zastupitel Kočárek obvinil starostu Hamrů z machinací s dotacemi na průvody. 103letý senior zemřel během oslavy svých narozenin, když se mu při seskoku padákem neotevřel padák. Na Třinecku se tak prudce zhoršila smogová situace, že důsledkem toho se snížila též prudce spotřeba marihuany. Náhodný chodec k tomu doslova poznamenal. Tuž tu jsme zhulení všetci, tak čemu ještě hulit? Potom upoutávka na novou soutěž Československo hledá uklízečku a připomenutí toho, že bude zima a nově bude 19 let. Ke všemu víc na TN.cz.